Halo? Prosím vás, to je paní Kořinková. Ano? Tady je Mrážek, Ústředna. Prosím vás, máte chvilku? No, co byste potřeboval? Prosím vás, jedná se o to, že vláda prostě hledá všechny lidi, co mají kde bydlet. Aby jsme dostali, jako že vy právě patříte k ním. Který mají kde bydlet? Který nemají kde bydlet. Jo, takhle, a proč jste se zrovna vybrali mě? Prosím vás, jedná se o to, že vláda se rozhodla, že Ano. prostě lidi, kteří nemají stálý bydlení, Ano. tak že přifaří prostě k vesmírnému programu. Čili jak jste na tom teďka s časem, poněvadž se připravuje konvoj a poletíte do vesmíru? S kým to mluvím? Čemu se smějete, prosím vás? No, jako já vůbec nechápu, co to tam mě vybalujete. No jde Že o se to, chystá konvoj a poletíme do vesmíru, jo? do vesmíru, no, budete prostě normálně jíst z pytlíčku, kakat do pytlíčku a proletíte se a oni mezi tím právě tady na Zemi postaví nový byty pro vás. Jo, takhle. No, ale tak jako já tady mám bydlení, jako já vlastně mám kde bydlet, jako. No a to nevadí, tak se prolítnete aspoň. No a takhle jako to přece bude stát nějaký peníze, A ne? tak to je jako co peníze, no a co? Jako peníze budou, my nebudem. No ale já nemám. Vy nemáte žádný peníze. No, úplně minimálně peněz, jako. No a to chcete letět do vesmíru. Tak to je to do prdele, Haló? To je co? Zdeněk? To je Zdeněk? No, jasně, telefonu. Helejte se, já mám vás takovou prosbu, Zdeňku. Já bych potřeboval půjčit vaše auto. Já si myslím, že potřeboval budit moje auto. No, tu černou Vectru zde z 95. co máte. A jak jste na ní přišel? Normálně v seznamu. Prosím vás, v jakém seznamu? To normálně v seznamu bylo napsáno černá Vectra na půjčení, hezká, vaše číslo. Tak volám, chci půjčit. Nepůjčuju, sorry, nepůjčuju auta. Jenže já ji nutně potřebuju, poněvadž já něco převážím teďka k matce na vesnici a potřeboval bych tu vaše auto právě. No tak to bude asi nějaký omyl, prosím vás. A to by bylo jenom na chvilku, dejte caviky, já bych vám ho vrátil příští rok v létě. Ale jděte do prčicu už, pak otravujete. Nebuďte škrt, čověče! Ne, tak to už je fakt vrchol. Ty kokote, co si ze mě, co tady sílí lidí? To vypadá, že mi tu Vectru nepůjčíš, víš? To je vygumovaný, viď? Haló? To je papež? No, haló. Haló? No, haló, já vás slyším. Slyšíte mě? No, kdo to volá? Tady je Mrázek, Ústředna. No. Vy jste papež? Ano. Helejte se, já bych u vás potřeboval pomoc. A jakou? Já jsem na vás dostal kontakt od naší diecéze a já bych potřeboval od vás rozřešení, oče. Ale to jste omyl, zase jsem volal špatně, já nejsem žádný církvi. Vy nejste v církvi? Ne. A jak je to možný, prosím vás? No, nevím, to jste si splet. A teď já se, a teď... Ne, nezlobte se, já A vy opravdu, jste, to je omyl. a kdy jste vystoupil, prosím Já jsem vás? nikdy v žádný církvi nebyl. Vy jste nikdy nebyl v Ne, církvi, jo? ne. A teď o vás furt píšou, co to je za blbost? Ale ne o mě, jak můžu třeba o mě, prosím vás. No tak jsem blbej, nebo jsem navedený, tak to všude o vás čtu, říkám si... No, tak to jste si splet, určitě nebylo moje číslo, to jste si určitě splet. No vaše číslo nebylo, to já jsem No. dostal od Vlka. No, já žádného Vlka neznám. Vy neznáte Ne, Vlka? ne. A on se vždycky frajeří u nás na diecézi, že vás zná, že sám byl na obědě. Vůbec, já jsem úplně soukromá osoba, jako, tak Vy to je jste špatně. soukromá osoba, jo? No. A prosím vás, jenom takhle, mohli byste mi teda říct, co třeba říkáte na potraty nebo na tyhle ty věci? A zase nejděte si ze mě srandu, už to mám dost, jako říkal jsem vám, že nemám s ním nic společného. Nemáte s tím nic společného? Jasně. Svatý oče, nešlo by, že byste prostě mi udělal rozhřešení? Naschle. Takhle vy zacházíte s věřícíma, jo? No, potěš pánbů. Prosím. Haló? No, prosím, kdo volá? Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředna. Prosím vás, to je paní Sikorová. Ano. Helejte se, já vám volám za policejní sbor výsadkářů České republiky. Co prosím? Vy máte psa Ferdu, že jo? Jezevčíka. No, mám. No, čili volám správně. Jsme právě dneska získal Ferda, neboli František,
získal medailí za hrdinství, čili chci vám moc pogratulovat a posíláme vám krabici s kosma speciálníma. On totiž váš přítel, pan Petr, ano. Chodíte s panem Petrem? Ano. On nám zapůjčil vašeho hrdinu minulý týden a... A on Ferda... Srandu, ne? V žádném případě. A on Ferda zachránil naši jednotku v bojové akci, čili dostává medailí. On vám půjčil mýho psa. Ano, Ferda byl v bojové akci, přeplaval řeku a na zádech odtahal všechny naše kluky z vody ledový. To není možný, on se vody strašně bojí, on do vody vůbec nevleze. No tak tentokrát právě se překonal, je to hrdina a zachránil kapitána všech... Petr vám fakt půjčil mýho psa, jo? Pan Petr... A ještě vám dal číslo mýho telefonu. Pan Petr byl tak laskav, že nám půjčil vašeho hrdinu Ferdu. A co tam ten pes ještě dělal jako? Ještě tahal děti z hořících domů a pomáhal starým lidem se sběrem. To není možný. Je to hrdina a zaslouží si připnout na svoji hruď medaili za hrdinství. Já nemám slov. Tak já sotva odjedu na chvíli. Tak Petr vám půjčí mýho psa. Ještě tam dá číslo mýho telefonu. Já se pak dozvím, že můj pes je hrdina, jo. Je to frajer, je to jednička. To je kluk, který vypadá jako malej, nic neumí a je to bomba. Prosím vás, máte ho někde vedle sebe? Ferdu. No, mám. Tak si ho vemte do náručí a polipte ho na ústa, protože to je člověk, který se to zaslouží, protože to není pes ani. To je člověk, který má srdce lidský. No. Takže otevřete pusu a jazykem mu... Haló? Haló. Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředná. Prosím vás, to je restaurace u sudu? Ne. Prosím vás, já mám na osu... To je restaurace? Ne, to je soukromý telefon. A vy jste kuchař, ne? Ne. Ani, jste číšník? Nejsem ani kuchař, ani číšník. Čili kdo jste? Ježiši, kejste, co je za cvoka? Dej mi pokoj, ty pako. Prosím vás, já totiž vám volám z vlády. Tady Mrázek už je na z vlády. A nás poprosila čínská vláda o takovou kooperaci a má to souvislost s vaší restaurací právě. Já nemám žádnou restauraci. Voláte z Mongolska, ne? Volám z Číny přímo. Je to hrozně drahý, takže prosím vás, vnímejte mě. Jedná se o to, že oni by chtěli udělat na sobotu, na neděli dny české kuchyně v Číně, čili je potřeba připravit na tenhle ten týden, na víkend, 1 200 000 000 obědů, včetně polívek a zákusků. Není problém. Čili jste schopni to dát dohromady, jo? Jasně. Co, 200 milionů obědů, úplně v pohodě. Ne, to je 1 200 000 000 protože... No jasně, to úplně v pohodě, to asi 7 prasat. Myslíte si, že to bude stačit? Určitě, vám určitě. Prosím vás, kdybyste to nezvládl, tak ještě můžete poprosit nějaký konkurenční podnik váš, abyste to dělali dohromady. Jo, jasně, určitě, to jeden kuchař je málo, to je pravda, tři budou stačit. Myslíte, že tři kuchaři to zvládnou, jo? Mně stačí polívka, omáčka a se nějaký oblce, aby to upek všechno. Přesně. No. A ne... Tak už jste se zpamatovali, odkud voláte z tokárny, ne? To začíná být zajímavý. Já vám volám, prosím vás, z Číny, z Pejťongu. Jo. A nechcete nějakou servírku na výpomoc ještě? Nechcete náhodou svěrací kazajku třeba? Tomu ještě. Vy už ji potřebujete podle mě nejméně 20 let, nazdar. Prosím. Haló, slyšíme se? Já vás slyším. Helejte se, vy jste měla inzerát v novinách, že prodáte, no, že prodáte psa Fenku. No, Berdet Golie, ano. Bernardino? Berdet Golie. A co to je? Velký pes, pastevecký plemeno. To je pastevecký plemeno, čili velký, to je dobrý. A kolik váží, prosím vás? Já nevím, 10-15 kilo. Mně jde o to, aby ho stará unesla. Protože ona ho bude tahat do schodů, že jo? Nebo to se může... On vyběhává do schodů. On vyběhne sám, jo? No, protože by neměl vyběhnout. A umí jezdit výtahem? Umí si zmačknout patro? To ho budete muset taky naučit. Já bydlím na statku a výtah nezná. No ne, tak tím výtahem by měl umět jezdit, protože bude tahat uhlí ze sklepa a přece to nebude tahat po schodech, že jo? No, takhle, odkud jste?
Já jsem z toho, ze Svitav, ale... Odkud? Ze Svitav. Ze Svitav. Tučíš, tady ještě jedno takový malý riziko, jo? Prosím vás, moje manželka je dost jako agresivní a já se bojím, aby ho nepokousala. Prosím? Je jako, ubrání se útoku? No samozřejmě. Tak to si to obsanechte, toho budete potřebovat na cestách světem. Ano, Kemr, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek u Sedna. To je pan Kemr? Ano. Helejte se, já vás mám na přední straně auta na okně. Co? Cože? A teď to vypadá hrozně, já s tím byl, nedávno jsem si to nechal čistit a teď vás namám prostě a je to celý zalepený, no hrozný. Tady je ale Kemr vrátí. No ale ten, co mi tady leží, ten je už trošku starší. No, ale táta není doma, já vám dám mámu. Dobrý den. No nic, paní Kemrová, já jsem teďka mluvil s vaším synem, já jsem spíš potřeboval jako otce. Tak nic, děkuju. Počkejte, no? Co mám vyřídit? Takhle, já bych potřeboval, kdybyste byla tak hodná, že mi leží na přední stěně skla právě od čeliška. Prosím? No a já, rozumíte, já s tím autem byl v čistírně nedávno a teď jako to vám takhle... Počkejte, to je nějaké úplně nesmysl, co mi to tady říkáte. Hlejte se, já jsem se byl dneska podívat na svoje auto a já mám na přední straně Kemra jako ruku. Co tam máte? No Kemra. Na vašem autě? Na mém autě je Kemr. A proč jste se ptal na mýho muže? No tak jsem si myslel, že by to mohlo být nějaká souvislost. Jestli jste opilej, tak si vytočte trošičku jiný číslo. Mějte se krásně, naschledanou. Já si s váma těším naschledanou. Haló? Ano. Prosím vás, to je paní Petra Horáčková? Ano. Prosím vás, vy jste byla včera v sauně tady ve fitnessu? No. U Svrku, no, helejte se. No. Vy jste si tady nechala šampon. Pamatujte si, jak jste včera právě, jak jste byla v sauně, tak jak jste se schýbala právě, když vám spadly věci, jak jste tam byla sama. Tak ten šampon, co vám upadl, tak vám upadl tady potopení, jestli si ho nechcete vyzvednout právě. Prosím vás, a jak vy to víte? Co? No, že ten šampon je můj. Protože vás tady jeden člověk právě viděl, pozoroval, jak jste si pro něj schýbala. Tady je jeden člověk tady právě. Mě tam někdo pozoroval? No já jsem vás tam teda, chci říct, jeden člověk vás tady pozoroval a vy jste, jak jste tam právě se schýbala. To je normální, že mě tam jako někdo může pozorovat? V naší sauně je to normální, my tady normálně pozorujeme lidi, kteří sem se chodí, no. My tady máme takový, to zrcadlo, jak tam bylo, jo. Tak to z druhé strany, my normálně vidíme, co se jako děje v sauně, kdežto vy... Když se díváte do zrcadla, tak si myslíte, že vás nikdo nevidí, no. A jak víte, můj telefon a moje číslo a můj šampon, jak... No vy jste se nám právě tady s kolegama hrozně moc líbila, i takže jsme vám mezi tím prohledali vaše věci a našli jsme prostě telefon a všechno, takže jsme právě si říkali, jestli byste nechtěli jít s náma na večeří. Co to má znamenat? Vy jste nějaký šmírák, úchyl, nebo tohle není možný přece? Vy jste byla někde u moře, co? Že jste byla krásně opálená všude právě. Co vám je potom, co vy si to vůbec dovolujete? Člověče, uvědomte si, co jste udělal. Takhle šmírovat to. Pamatujte si, že to vám neprojde. Tohle teda ne. Řekněte mi vaše jméno, rychle. Mrázek, Ústředná. No, ano. Šmírák. No. Z Evropy 2. Nazdár. Haló. Haló? Haló? Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředna, prosím vás, to je paní Andrea? Ano. Prosím vás, já vám volám od Tondy Václavíka, od vašeho kolegy, jestli si ho pamatujete. No, tak pamatuju, proč? Prosím vás, vy jste měli teďka o víkendu, jestli se nemýlím, nějakou oslavičku v práci? No, měli, a proč voláte? Já totiž jsem byl včera u Tondy doma, on mi to vyprávěl, víte? No, ten taky neumí držet jazyk za zuby. Poněvadž on mi říkal něco, vy jste tam byla jako nějak v bližším kontaktu s ním, nebo?
No ale to je čistě soukromá záležitost. Jako to máte sice pravdu, ale kdybyste ho viděla, v jakém byl stavu, i tak by už by to přestalo být soukromá záležitost, vážená paní. A vy jste nějaký anděl strážný? Nebo, no nejsem nebo anděl... chcete pozvat příště? Prosím vás, nezlehčujte to. Nezlehčujte celou záležitost, poněvadž jako on mi tvrdil, že jste údajně sexuálně obtěžovala. No to snad ne. No ano. Jste... No ale že se nebránil. No to říkáte teď, že jo? Byli jste tam někde o samotě, prej jste ho vošávala na zadku. Tak to není pravda, tak tohle teda není pravda. No. No tak jsem asi mu stáhla možná na hýždě jednou, no a tak no. To já myslím, že z toho nemusí být nějak špatnej snad. Pojďte se, to nebudeme posuzovat teď a tady. No právě proč bychom to posuzovali my dva a vy vůbec. Vy jste ho prej zmáčkla pěkně, že jste mu zmáčkla půlku. Jakože tam má modřinu, jo, nebo co? No nemá tam, má modřinu na duši, protože to je normálně sexuální harassment, sexuální prasárny. Tak jestli se mu to nelíbilo, tak příště už se nemusí bát. No já doufám, že to teda vyřešíme touhletím napomenutím, že teda u toho jako skončíme a prosím vás, madam, jako uklidněte se, jako chlapi jsou taky jenom lidi, prostě jsou to přece jenom slabý osoby, potřebují pomáhat a nemůžete takhle ošávat v práci, to nejde. No. Rozumíte? No co se má o tom s váma Tonda bavit, no já mu teda dám. No toho on se právě bál, to je přesně ono. Mějte se nazdar, Andreo. A co děláte večer? Prosím. Dobrý den, tady je Mrázek u Sedna, to je pan Čebek? No ano, prosím, u telefonu. Helejte se, pane, bylo by dobrý, kdybyste si přijel k baru ke Kolotočí pro svoji manželku. Pro manželku? No, je vaše manželka Barbora Šepková. No ano, ano. No, a co se děje? No jako, co se děje, pojďte se, je ráno a my tady máme prostě nalitou vaši manželku, která oblíza naše hosty zahraniční. No to se není možný, ne? Nebo co? Pojďte se, to je možný, a kdybyste to viděl, tak uvěříte. A vy jste kdo, nebo... Pojďte se, já jsem majitel Kolotoče, to je bar tady na pouti, jo, a máte tady vaši ženu, která prostě nám tady poblila barovej pult. No, a co já jako mám teď dělat s ní? Co mám dělat? Pojďte se, seberte se a pojďte pro ní, doporučuju teda si do toho možný. Prostě, doporučuju si dát do auta i gelit, protože to vypadá na pokračování. Prosím vás pěkně, řekněte mi, kde to je hlavně, to je první věc, jo, odkud vlastně voláte? No, no já jsem tady hned kousek v domu hrůzy. Prosím vás pěkně, já nevím, já... Prosím vás, je to napravo od autodromu. No, tak prosím vás pěkně, máte ji tam u telefonu někde, nebo co? Dejte mi, když tak telefon. Ona teďka tancuje ploužák s jedním vepřem. Já si ji skrotím, dejte mi k telefonu, jo? No, ona teďka jako se zrovna líbá, jo? Tak já nevím, jestli... S kým se líbá? Tady s jedním chlapíkem od Labutí. Jo? Tak já nevím, co mám dělat, jako. Nechci vidět domů. Řekněte jí, že za ně nemusí vrátit domů. Prosím vás, uklidněte se, ono to nebude tak hrozný, ale přijďte si pro ní. Já toho mám dost, víte co, vy taky, běžte do prdele a klidně si ji tam naložte, jo? Já už ji nechci doma vidět, naschle. Zabradejna, dobrý den. Dobrý den, tady je Mrázek u Sena. Prosím vás, vy tam máte zvířátka? Máme, no. Podívejte se, já jsem ze Střeleckýho spolku. Já bych potřeboval nějaký, co to máte? No, jako zvířátka, morčátka, králíčky, papoušky. Králíčky, papoušky, křečky. Já bych si žádal nějaký papoušky a nějaký křečky, protože máme zítra mistrák. Aha. No, dobře, tak se přijďte podívat. No, protože naši střelci by si chtěli s něčím pořádně pohrát. No, hrát můžete jako hrát se může s morčátkem, jako klidně, s králíčkem, klidně. S králíčkem. A kolik stojí králíček? 240. No tak to se mi zdá ideální králíček. Králíček je hezký, mazlivý. A utíkají rychle nebo? No utíkají, no je moc nerychle. Moc ne, jo? No. Takže se do nich můžeme trefit v pohodě. A čím? No my máme střelecký závody zítra, malorážku. Ale no tak to si děláte legraci, ne? Já doufám, že tam máte nějaký zvíře, který nám nechcípne po první ráně.
No jo, tak jako každý zvíře má svoji životnost, že jo, jako nebo dílku života. Ten rozumím. Králíček se dožívá tak těch 5 let. Ale to má hodně velký štěstí, ne? Jak se to veme, no. A kolik byste nám jich mohli prodát? Helejte, u nás určitě ne. Takový na takovýhle akce ani jednoho. Ani kdyby jenom naházení nožem? Helejte, já nemám žádný takový zvíře, který něco vydrží. Každý to zvířátko potřebuje určitou péči, že jo? Nemůžete s žádným zvířátkem házet a... Ne, s nima by se neházelo. Nože by se házeli. To je hezký. To já bych si vzal. Zvířátka nejsou o to, aby se zabíjeli, ale o to, aby se chovali a mazlili. Aha, no tak to je změna. Ano. Prosím. Haló, prosím vás, tady je Mrázek, Usena. To je pan Josef Horník? Ano, u telefonu. Helejte se, my tady máme takový problém, já vám volám tady z pražských komunikací. No, a jaký máte problém? Helejte se, vy jste byl včera na rohu Vodičkový ulice jste procházel. Vy jste vystoupil z auta, prošel jste normálně po chodníku, je to pravda? Kde, na rohu jaký ulice? Vodičkový. No, to asi jo, no. Helejte se, prosím vás, vy máte nějaký problémy s nadváhou? To nevím. Já se cítím celkem v pohodě. Kolik vážíte? Já nevím, jsem se nevážil teďkon. Vážíte přes 100 kilo, ne? No, to asi jo. No, to je vidět, protože... Vy jste nám tam úplně rozbořil ten nový chodník, co jsme udělali. Nový chodník, jo. No jak jste našlapoval z hurta, tak vy jste prostě ty dlaždice úplně zapasoval o 15 čísel níž. Helejte se to kluci dobou furt opravovat. Ať to je blbost, tam je přeci asfalt. No a do asfaltu jste udělal taky díly. No dobře, a to jsem se měl nadnášet, nebo jako kudy jsem měl jít? Helejte se, vy musíte především zubnout. Jo, a co kdybyste dělali pořádně ty chodníky? To je bezvadný, jako já mám chodit jako kudy. A my máme to je jako... můj problém, kolik vážím, váš problém je dělat správně chodníky, ne? A my máme dělat chodníky jako pro koule, jo, nebo co? Pro jaký koule? No ne, tak já nechci vás nějak udělat. Když mám přes 100 kilo, tak to neznamená, že jsem koule, ne? To je něco, jestli jste viděl Jurský park, jak tam ten dinosaurus dělá ty ťápoty, jak tam v tom potom chodí ti lidi, tak to je něco podobného, vy jste udělal podobný. Jak podobný, takových lidí může být stovky, tisíce, ne? Fašiš, nestrašně! To je za ptákovinu. Nestrašně, prosím vás. No nic, hejte se, nebudeme se v tom patlat. Pozdravuje vás Mirek. On nám zavolal na Evropu 2, že prej jste Tyrannosaurus Rex. To je parchant. Že jste ho kámoš? Jo, takže já jsem v rádiu teďkon, jo. No? To snad není pravda, já ho zabiju. Klidně žer dál, protože já jsem taky tlustej a nikomu to nevadí. A někoho to i zrušuje, nazdar. Prosím. Dobrý den, tady je Mrázek už sedná. To je Jaroslav? Dobrý den, ano, prosím. Dobrý den, Jaroslave, prosím vás, já tady mám honorář od vaší přítelkyně Radky Průchový. Jaký honorář? Jedná se o částku 7 000 korun. 7 000 korun, počkejte, já vím, že je to málo, ale podívejte se, vaše přítelkyně původně nechtěla ukázat prsa, takže jsme ji potom donutili, jako. No, prosím vás, ještě jednou. No říkám, že nechtěla ukázat kozy, a pak jsme ji donutili. No prosím vás, co to říkáte? Za co, že má dostat těch 7 000? Je tady série fotek prostě, u kterých slintali můj Alík. A když tak, to je prostě za to dostane peníze. Kdo dostanete? Já vám vůbec ne... Raduš! Vaše Raduš! Moje Radka se byla fotit? No, a s váma! Nedějte, že o tom nevíte, když jsi tady byl minulý ten se mnou no se tak, byla fotit? No takový vysoký černý, s velkým uchem! No... To jste ví, ne? Jestli jste to ví, ten velký černý s velkým uchem... Tak přijďte, protože budeme točit, budeme teda fotit příští týden souboj titánů. Kdeže to mělo být? Focení je fotoateliér Holý. A příští týden tam má přijít s tím vysokým černým. Příští týden je tady s tím vysokým... Moje Raduš. Teda s váma jako. No tak, naschledanou, titáne. Dobrý den, pane Jaroslave, tady ranní show na Evropě 2. Dobrý den. Tak my samozřejmě pozdravujeme takhle na dálku vaší přítelkyni Radku, ale... která si u nás objednala právě tenhle ten telefon. Musím říct, že jste mě pěkně vyděsili. Ale jen tak mimochodem ty fotky jsou super, opravdu. Takže naschle. Naschle. Mrážek, usledná, prosím vás, to je pan Paťhas?
U telefonu. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat, vy jste taxikář? No zatím jo. Hlejte se, já bych potřeboval, abyste přijel pro jednoho mýho klienta i na letiště. Na letiště, a kdy? Za 20 minut, do Roudnice. Řekněte mi číslo letu, jméno osoby, která se má přiletět. Vaše jméno, vaše rodné číslo. Rozumím, čili má přiletět Jack Nicholson ze Spojených států, pan Nicholson ze Spojených států. Ano. Jeho rodné číslo je? Ne, vaše rodné číslo, aby když náhodou k něčemu dojde, tak abych se pak vás našel. Moje rodné číslo, jo? No. Moje rodné číslo je 3. 3. 3. 3. 3. 0. No. 3. No. 0. No. 3. Kolik vám je, prosím vás? Je mi 33. 33, ano, čtvrtí. Fakt je vám 33. Domluvíme se, nebo máte se domluvíme? Máte přijale zhruba kolik je to kilometrů z letiště do Roudnice? Z letiště do Roudnice, respektive z Roudnice, z letiště do Prahy je to 13 kilometrů. Vy chcete auto přistavit do Roudnice na letiště? No. No? Je v tom nějaký problém? Jako na letiště v Roudnici? Na letiště v Roudnici. A z letiště v Roudnici chcete do Roudnice, jo? Ne, z letiště v Roudnici chci je do Prahy. Kam do Prahy? No, někam do Prahy, třeba do centra, aby tak nějak se prohlídl, aby si ten náš klient prohlídnul Prahu. Kolik je to kilometrů z Roudnice do Prahy? Z Roudnice do Prahy je to 13 kilometrů tam a zpátky. 13 kilometrů tam a zpátky? Vypadám jako blbec, vy jste mě někdy viděl osobně? Neviděl, ale dokážu si vás představit. Jo. Hejte se, vidím, že se nedohodne, mějte se krásně a napalte nějakýho vepře za 5 kilo. No, se mnou jezdí Čížkové za 5 kilo. Prosím? Cizina se mnou jezdí za 8 stovek. Ještě jednou? Říkám, že Čížkové se mnou jezdí za 5 kilo z centra na letiště. Cizina minimálně 800-900. Ty jsi zloděj, vypadni. Nazdár. No? Haló? Ano. Dobrý je, prosím vás, to je paní Karla? A kdo volá? Tady Mrázek, Ústředna. Dovolal jsem se správně do Kleských hrdinů, zemědělský družstvo. No, to ne teda. Haló? Haló? No haló, co je jako haló? Haló, to je jako když někdo telefonuje a zvedne sluchátku, jak haló říkáme. No to jistě. Prosím vás, já jsem se vás chtěl zeptat, já bych potřeboval, já jsem ze zemědělského družstva 3 stromy. A já mám tady 10 stromů, který strom chcete? Počkejte, my máme 3 stromy. No, a já mám 10. 10, jo? No. Helejte se a šéft, ne? Že bychom vyměnili ty 3 stromy za těch vašich 10. No to v každém případě. Čili? Já na tom vydělám, ne? Na tom vyděláte, jo? No jistě. A kolik přesně na tom vyděláte stromů? To záleží na tom, kolik je metrů. Čili kolik je metrů stromu záleží na čem? Jaká je výška? Čili za 3 stromy 10 vašich. No. Takže plácneme si. No to si plácneme, že tě kopnu do prdele, vole. I to je ale trošku jako zvláštní platidlo. No to ví, jo, jistě. Tohle platidlo u nás neplatí. Neplatí, jo? Ne. Já mám jiný platidlo. Jaký? Kladivo mám. Že dostaneš rovnou do hlavy, jo. Jako tečku myslíte přímo? No, jistě. Prosím vás, já jsem se chtěl zeptat. Nemáte náhodou kromě stromu i nějaký jako jiný dřeviny? No mám. Mám krompáč. To má násadu. A s tím dostaneš po hlavě. Rozumím. Čili no, rozumíš. Skvělá no. Perspektiva. No, tak čau. Našle. Prosím, Trojáčková. Haló? No, prosím, Trojáčková. Dobrý den, tady je Mrázek, Ústředna. Prosím vás. Dobrý den. Já vám volám z úřadu pro napravování chyb nesmyslných. Já bych měl na vás takovou prosbu, vy jste paní Trojáčková. Ano. Helejte se, tak jsme to na té matrice teda konečně přepsali. Čeho? No, tu změnu, jak jste chtěli. Prosím vás, já o ničem nevím. Koho voláte? No, volám paní Trojáčkovou. Trojáčkovou? Trojáčkovou. Ze Svojšína? Ze Svojšína. Prosím vás, vy jste nám tady posílali dotazník, kde jste vyplnili, že chcete změnu jména z Trojáčků na Čtveráčky.
Ale prosím vás, to je nějaká blbost. No opravdu, já to tady mám, paní Trojáčková. Ježišmarja, jakou změnu jména? Teď já se jmenuji už také 45 let. No tady mám napsáno, změňte nám jméno z Trojáčkových na Čtveráčky. Jo, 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 na Čtveráčky. Čili jste Čtveráčci, já vám gratuluju. Jo. A jaký úřad volá? Stachová nebo z Prahy nebo Stachová, kdo? Stachová, úřad Stachová. Matrika, jo? Matrika. Paní Stachová. Paní Stachová Paprika. Aha, paní Stachová Paprika. Nevíte náhodou, kdo by nám složil uhlí, když tak všechno víte? Prosím vás, tu objednávku na uhlí tady máme taky. Taky, my už ho máme doma totiž. Teď scháním někoho, aby nám ho složil. Tak to pan složil. Takže paní Štorášková, zdraví vás Bůh. Nasche. Prosím. Tady je Mrázek, usledná. Prosím vás, to je pan Martin? U telefonu, dobrý den. Helejte se, já vám volám z mysliveckého spolku plzeňského. No. My jsme se u vás doslechli, že vy jste vynikající střelec. No střelec jsem, to je pravda. Vy střelíte nějak závodně, nebo? No zkoušel jsem to i závodně. Jak jste se to dověděli? My právě tady vás máme v záznamech. A chtěli jsme se vás zeptat, my totiž máme tady škodnou v revíru. Aha. A potřebovali jsme právě, abyste nám pomohl. Jo, počkejte, ale já jsem dělal sportovní střelbu, to znamená jako jenom na terče, já jsem vůbec nestřílel jako zvířata, nebo jak to chcete vlastně? No my tady máme jednoho medvěda, který nám neustále prostě vykrádá myslivnu, tuhle mi tady zmláčil kamaráda prostě a dělá jako hrozný brejgl, jo, a my víme, že on chodí tady pod Skalinou na diskotéky. Aha, teď já tomu teda moc jako nerozumím. Jako určitě po mně chcete, abych střílel do nějakých zvířat, nebo já teď nechápu, co po mně vlastně chcete. Já bych potřeboval právě, kdybyste přijel s nějakou malorážkou a postředil toho medvěda, aby právě si to vytrpěl za ty zlodějiny. Postřelil? Prosím vás, tohle já nedělám, já se normálně zabýval jsem se jenom do papírových terčů, ne do živých terčů. Víte, co to, jaký je rozdíl vůbec? Tam není žádný rozdíl, ne, nebo... Jako cíl, ne? Nebo? No to není, to je, jako nemůžete přeci jako zvrát zvířata jako cíl, to já jako asi chápu myslivost, chápu, že tam je potřeba nějakým způsobem selektovat ty zvířata v těch lesích, ale my jsme tohle vůbec nedělali nikdy, takže já nevím, jak bych vám mohl pomoct v tuhle chvíli. No tak, a nešlo by aspoň, že byste postřelil tady jednu srnu, která, ona právě, jsme do sebe byli zamilovaný a ona si mě teďka nevšímá, tak jenom potrestat jí trošku? Prosím vás, vy jste se snad zbláznil, jak jsem vám říkal, nechte se vyšetřit, to není možný opravdu s váma, to jste myslivec, já se vám omlouvám, že jestli vás zdržuju, ale vy mě určitě zdržujete, naschledanou. Jak promiňte, naschledanou. Ano, prosím. Haló? Haló? Dobrý den, tady je Mrázík, ústředná, to je pan Vopálka? Ano. Hejte se, vy chodíte s mojou dcerou Alenou Dobešovou. Hej? Ne. Ale vy utáháte po nociach, som sa dozvedel. Je to pravda? Ne. Co nie? Co to povídáte? Vy neznáte žádnu Alenu Dobešovu? Co? No čo mi poviete? Já nevím. Vy neviete? Ne. A keď ste ju mruskali za uchom, tak ste vedeli, čo? Ja som žiadnu Alenu Dobešovu nemruskal za uchom. A neviem, co mi tady povídáte. Poznáte ju alebo nie? Alenu Dobešovu ze skautínu. Zo Slovenska. Zo Slovenska, ano. Tak tu sme vzali jednou ven, tu znám. Byl jsem s ní jednou venku s kamarádem, to je všechno. Poznáte Alenku? Ano. No a proč jste mi povedali, že neznáte Alenku? Protože nevím ani, že se jmenuje Alenka. Jo, takže vy se taháte? Vím, že se jmenuje Aja, ale já se netahám a nebuďte na mě sprostej. Já jsem není sprostý, len jsem chcel vědět, že uvědomujete si, že keď
ste ju takto, že večer vytáhol, že si ju musíte vzít za ženu. Lebo u nás sa to nenosí. Že ako jen tak, akože pro nic za nič. Co pro nic za nič? A čo ste si mysleli, akože jen tak, ako si vidíte a nič? Keď už niečo bylo? Ale nic nebylo, prosím vás. A ako to mám vedieť? Prišla zvalchovaná ako lasica. Vy si ze mi děláte legraci, ne? No v žádnom prípade. Prosím vás. Já jsem s ním byl jednou, když Martin s Klaudií, který ji tam měli v agentuře, tak byli v Miláně. Tak jsem s kamarádem ji jednou vzal na večeři a ven a odvez jsem ji ve 12 hodin jsem ji odvez domů před barák. Nic nebylo, ani jsem na ní nešáhl, ani jsem ji nedal pusu. Cože, takže ona se mně páčí? Ne, páčí, ale... Vy mi chcete povedat, že se vám nepáčí moja dcera? Ale páčí, ale je moc mladěnka a je prostě... Já nevím, co je to tady. Máte strach, čo? Z koho? Z čeho? Evropa 2.